Ať je vítězná bitva! Ano, ať je král! Hurá! Ať je vítězství! Ať je království! Ať je král! Ať je vítězná bitva! Vojáci, zvítězili jsme. Naše bitva nám přinesla historické vítězství. Budoucnost nikdy nezapomene na vaše hrdinské činy. Rozchod. Tak pozor, pane králi! Na vaše budoucnost je nám fouk. My jsme válčili pro přítomnost. Nasazovali jsme holé krky, abychom si vydělali na živobytí. Tak teď chceme, co nám patří. Asi takhle. Nepřítel byl poražen. A váš král nikdy nikomu nezůstal nic dlužen. Jsem s válečnou kořistí. Je vaše. Sláva! Sláva! Ať je král! Ať je král! Ať je král! Čerta by tě vzal! Tady na tebe muži taky něco zbylo. Nechápu, proč tohle všechno máme dělat zrovna my. Protože jste se svým vojskem tohle pole mockrát pošlapal. Co pak? U krále to chápu. No ale proč já? Já jsem přece ve válce nikdy nebyl. Ty buď rád, že to s tebou dopadlo takhle a ne hůř. Do práce. Do práce. Do práce. Fuj. Tamhle je! Už času!